Ukáž ještě, jak jsi slabý. A seru na to. Ukaž se. Ukáž ještě, jak jsi slabý. Oličko, víš? Postoj. Oličko. Chudák Pavel. Oličko, mám ti řeknu, já jsem slabý, Oličko, moje zlato, Oličko. To není tvoje dítě. A je tvůj. To není tvoje Vyhrál si o dítě. to, A já mám rád butterfly. Jak by si vyrobila s takým blonďáka. Očíka. Ty, Ježiši. Come on, Dad. ty Daša, more. Daša, Tebe se to nepodobá? Mlečka. Budete koukat. Daša, Já to Daša. nemusím nosit, tak já Co mé? Daša, Jak to řekl je- Jura, a těch peněz, co to stalo, že? Kurva, to je peníz jak směl, no. Rozumíš? 1500 Euro, ja, also verstehst du mich, ja? Wir sind da, Kurva, Co? řekni, Mluví německy? Mladý? no, rozumím tomu. Jo, Ale to on stane do držky. Ty, a co pravda? A mi to nejde. To já mám Dá komplexy, když se mi tady Dáš trošku zvoní. Dá si Pojď sem, Ten dá si dneska nemám inteligent. žádnou. Už kope? Kurva, kope, Dašo, říti, vole. Nejdu Máš nikam. pojď. Já můžu kopat, jak jsem tam to. Co si? Že mám... Pepo, už tě volají, Pepo. Ne, mě volaj. Ne, Můj nechápu, já syn. taky jako docela Dašo, ale problém, no. Si nechutně tlustý, neukazuj.